A lidi, dneska si ukážeme, jak rozehrát tenhle kapesní ohřívač. Prvně si ho musíme dát na minutu do mikrovlnky. A nebojte, vím, že v tom je žetonek, ale nic se nestane. Nastavíme na minutu do mikrovlnky. Nezapomeňte zkontrolovat polštářek po 25 minutách. Když se nám ohřeje polštářek, napuste si do misky, do které se vejde studenou vodu. Studenou vodu už mám připravenou. Pokud se vám nerozehřel polštářek, dejte to aspoň ještě na 20 minut. Pardon, spletla jsem se, na 20 sekund, ne minut. A nebo ho můžete dát ještě i na méně. Mně už se rozehřel kapesní ohřívač, tak ho jdu dát do studené vody, aby se mi znovu nezamrazilo. Už je celý ponořený ve vodě. Za 5 minut ho půjdu zkontrolovat. Polštářek po 5 minutách vyndejte a přiložte si ho na ruku, anebo můžete i na tvář. Já to dělám na tvář, aby jsem zjistila, jestli už je studený. Když bude teplý, dejte ho ještě do studené vody. Když už bude studený, máte hotovo a můžete znovu křupnout. Po chvíli ho můžete přehodit ještě na druhou stranu. Když se vám bude zdát, že polštářek je dlouho ve vodě a už je prostě pořád takový vlažný, můžete vodu vyměnit. Já vždy mám vyměněnou vodu a ještě chvilečku počkám. Po nějaké době už jsem ho vytáhla a už v něm nejsou žádné krystálky a je hotovo. Mně to teda funguje, nevím, jestli to bude fungovat na všechny kapesní ohřívače. No, to je tak všechno. Tak jo, ahoj, dejte like a odběr. Pa!